dnešním videu tady uvidíte můj druhý den na klávesnici, kdy se učím na keyboardce. Protože jsem switchil z klávesnice z ovladače na klávesnici. A budu vám tu ukázat moji rutinu a každý den budu ukazovat progres. A jestli se chcete zasmát, tak běžte, nemusíte jít rovnou, můžete pak počkat na 7 minutu, od 7 minuty to začne být vtipné. Děkuju. A omlouvám se, že v tom videu mě moc nepůjde slyšet, ale do příště to opravím. Tady uvidíte moji denní rutinu v tréninku, jakože v aimu, editech, písech, buildech a tak. První si jdu vždycky do buildu, tady si skočím do dalších buildů, tady si skočím do edity. Tady máte menčku. Ještě mám dílej, když tady tu, že u toho nahrávám. Tady vyhodím. Pak jdu si tady do unboxu. Trochu. Tak si jdu na propísy, tady si dám protokol. Tak, nedává jsem vám to freeboard, protože bych měl tomu dám freeboard a mám potrénované aim, edit a pís. 1v jsem vám tu taky nedával, protože ještě moc neumím hrát ty 1v a budu je tady dávat třeba od 5. dne až. Pak jsem si tady zapl peace kontroly, i když jsem peace kontroly točil před tím freeboardem a písema a tak. Takže tady možná nebudu hrát tak lépe, protože ještě jsem nebyl rozehraný a hned co jsem zapl PC, jsem šel hrát toto. Takže uvidíme se na peace kontroly, jak hraju a na to. Máte místnost? A vidíme tady namyšlený koko. A tenhle emoji. Nebudu hrát asi nejlépe, protože hraju druhý den. Tady vám dám fotky, jaký se tam mám. Protože jsem si koupil novou klávesnici a novou myš. Já jsem chtěl switchnout dřív, jen já jsem neměl jsem dobrou myš ani klávesu, takže se nechám takhle. Já si musím vypnout Wi-Fi na mobilu, ať se mi to nelaguje. Ne, on to bude, on mě vyspamuje.
Kámo, jestli bude takhle hrát, tak to livu, bro. Ok, bro. To hra za loot. Ok, bro, ale jak to hraje? Co to je, ty pi... To je blbý. OK bro, ale co to máš za loot? To není moje. Ne vole, ty hraješ double pumpu, hej, ty jsi úplná zírobocká močka. What the fuck? Co dělá? On je fakt trash tenhle typek, jen jak to hraje. Nebaví, on hraje kámo tacku prostě, on hraje rychlopal než shotguny. Nebo spamuje. No, moje to opička, ty p***něda. Aha. Okay, bro, ale hej, vyhoď to ARko, ty nube. Umíš jenom spamovat. Půjdu s ním ještě jednou, ale kámo, půjde. A to vyhraju. No jasné, vole, 180 mi dej. Hello man. Hello. Can you go this? Because everyone when pick AR, they are so many my English so bad, bro. I will grab this, okay? Can I grab this? I'm matching this. Okay. I'm playing on keyboard. Second day, I'm bad. Okay. Second day on keyboard. Yeah, I'm playing 2 days on keyboard because I switched from control. Hello. No. Yeah, I was in inventory. Everyone saying I'm so good for 2 days. 2 days? You. What? I'm recording, okay? Video. Okay. Oh my! I can't lose this. I've done keyboard like 5 years. Can you? I don't hear you much. Can you microphone? Better. My English so bad. Sorry, bro. Oh! This is horror game, bro. I see you. 200. 200. Nachuj! How are you playing on keyboard? Yeah. And how many days or how long? Maybe 3 years. I'm good for 2 days. Pretty. What? Yeah. Thanks. I want Switch because I buy new keyboard and I hate it. wait, I'm reloading. Reloading. Oppa! Cough. No, I'm good. You can say bad words because I can't censor it. I'm not. I don't want to. 200! Gorgeous. Where are you from, man? Sweden. Ah! No! And you're 15 or what? Yeah, 15. I know. I see you. Fucking good. Hello, bror. Ah. Oh, what? What if I say I'm black?
No! Auto-mantling! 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 I hate this fucking game! Why auto-mantling is in the game? What is this? This is my first time on this game for like, What? well, almost. I haven't played this game for like a year. Yeah. I blink every time. I only play CS. CS, go? Yes. Counter-Strike. Yeah, I know. CS. I see you through your wall. Oh no. No! Fuck! No, fuck! Hello, bro! I'm so cooked! No, I missed my aim! I tagged you 67! Oh, 6-7! 6-7, yes! Wow! My door, bro! You going through my door? Hello! Hello, neighbor. I played this game before. Hello. I'm coming. Oh. Yeah, I'm My coming. ball! My fucking wall! Fuck this 200! 67! You are 1 HP nigga. Yeah! I had 7 HP. I give you 67.